Marci, vole, jdeme, jdeme. A hýbej tu hlavou občas, zajte. Který mým je váš nejoblíbenější a který vám dal nejvíce práce? Dobře, dobře. Co říkáte na prank od Gimzel TV? Si přál zůstat v anonymitě a proto jsme se rozhodli použít sofistikované anonymizační metody. Dobrý den. Který mým je váš nejoblíbenější a který vám dal nejvíce práce? Dobře, dobře. Máme zde tanečnice Flamenga. Kolik času jste věnovali nácviku vašeho vystoupení? Tanečnice Flamenga. Kolik času vám trávilo? Jaké máš zážitky ze zkoušky? Dobré, ne, to nejde, vole. Jaké zážitky máš ze zkoušky? Jaký máš vztah k naší škole? Vztah mám velice dobrý. Vztahy... Ne, počkej, to je nějaká p***a, počkej. Tak tím, že to moje škola, tak ji mám vlastně celkem ráda. Jsou tady dobří učitelé a tak všechno podobně. Líbila se ti zatím první část představení? Líbila. A mohla bys taky ještě charakterizovat naši školu jedním slovem? Velká. Ve světě Minecraftu. Kdybych koupil kozla, taky by mi chci. Takový jsem si. Do prdele práce dřu jak mezek. Ve zbrojovce. Ve volným čase na zahradě chovám ovce. Nevrchová rybky v akváriu má na kontě mega a já nic. Do prdele práce, třešeň v rohu, zahrány roky mi nesla. A kolik je těch dárečků a pseníček oproti minulému roku? No něco méně, zdá se mi, že to upadá postupně, tady to roznášení. Proti minulému roku? Více rozhodně, každý rok to přibývá. A stíháte to všechno roznést? Ne, to nestihneme, je jich fakt dost. Vidím, že tady zrovna pořádáte prezidentské studentské volby naopak, ještě jednou. Taky jste dostali něco od andělské pošty? Tak, já jsem nedostala nic, ale mě to nevadí, já jsem velice spokojená. Já jsem dostala od kamarádky přání k Vánocu, moc pěkné. Nic. Dostal jsi něco z andělské pošty? Bohužel ne, ale mám dva hot dogy, takže mi to úplně jedno. Yes. Dostali jste něco z andělské pošty? Ne. A ty jsi něco dostala? Jsem nic nedostala. Ahoj, co říkáš na to, že se bude zavírat školní bufet? Ne. Opravdu? Ano, opravdu. Ne, to je můj život. To nemůžete. Může to tak. Říkal nám to Sinkovič. Sinkovič toho kakica. A dívej se tam vedle mě teda. Proč ne? Co? Protože tady má někdo stát, který s tebou dělat nerozumí, víš co? Já ho tady teďka nemám. No, tak zase dívej. To dává nebudu, nebo. Proč tak vzali skrát? No, otevři to. To by se měla víc starat studentská rada. Výborně, vytáhni a jeď. A musíš mít autorské práva na mojej ruky. Já na to tady... Hoj, co si myslíš o novém zabezpečovacím systému u nás ve škole? Tak asi nic. Dobrý. Pojď, Ušelko. Na téhle škole jsou lidi, kteří se stydí mluvit před kamerou. I když je uvidí jenom lidi, kteří je vidí každý den ve škole. Lidi, zamyslete se. Hoj, co si myslíš o novém zabezpečovacím systému u nás ve škole? Je to p***a. Ahoj. Já musím jít, víš.
nemůžeš jít. Počkej, počkej, počkej. Ne, dneska nemůžu. Ne. Tak to jenom hodina, že to nejde. Jo. Myslíte o novém zabezpečovacím systému u nás ve škole? Tak vzhledem k tomu, že zabezpečovací systém ještě nejede na ostrý provoz, ten bude spuštěn až v září, tak asi vám to moc nezhodnotím. Děkujeme. Dobrý den. Tak mně se samozřejmě líbí, protože nám zrušili berlínskou zeď, která stála u paní Ostřanské, a teďka je to samozřejmě všechno daleko bezpečnější, takže jsem rád za všechny z nás. Pro Games a TV, David Štícha. Ahoj všichni! To bylo dobré, my se sem a říkte. No, 3, 2, 1. Blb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 l
Tak jaká je? První reportáže v tomto školním roce. To bylo jako co? Pojď to jakože zkusit. Ahoj, vítám vás u první reportáže v tomto školním roce. No vidíš to, tak já příští reportáž točím. Tak nejseš to točit za mě. Určitě, tak to fakt ne. Ne. Ne, ono už to bylo jenom... Pro Kinzu TV? Nechceš to natočit se mnou? Fuck hlaj, neposi! Pes přes oves, přes zelenou louku. O, počkej, to tam nebudeš dělat, že ne? Koho napadlo založit tým? Mě. Padlo založit tým? Šiši. Vítám vás u první reportáže Tomáška. Co to robí? Opět začínáme se spotom. Ale jako tam budu legálně natáčím, vole. Ještě na prdele! Co děláš? Jo, jsem, nech toho. Pořádat fotbalovou ligu. Nedělejte to, ale jak se pak budu smát. A jakých odměn se můžou těšit vítězové ligy? To bude překvapení. Zatím to vypadá, že... A k***a. Do pítle. A ne, natačím zadek teď. Tak tohle, nevím, já fakt nevím. Neřekni můj první, je to můj první, je to můj první zápas. Tak. Jako to bude, jo, Pesanko, běžte toto. Tady máme kapitána týmu Bus bez miny. Mohl byste nám říct, jak vzniknul název vašeho týmu? No, když jsme šli s klukama jednou do Lesanky, tak jsme si tak říkali, co kdybychom hráli bez toho miny. Začátek sezóny hodnotíme jakž tak 40 na 60, 60 špatně, 40, ale rozjíždíme se. Tak, komu faníš ty? Boost! Bez mě. To je strašně trapné, ty vole. Řekni to, ať si Pro Kimzl TV, Petr Šiška. Pro Kimzl TV, Petr Šiška. Kolik jsi dal gólů? Bylo pro tebe těžké překonat soupeřova golmana? Tak gólů to nevím. Je vám líto, že jste prohráli? Ne, protože my vyhráme v hospodě u piva. Pro školní televizi jsme si... Pro školní televizi jsme si odchytili primátora města Zlína Miroslava Adámka a chtěli bychom se ho zeptat na pár otázek. Jestli kraj nadále hodlá podporovat naši krásnou školu? Kraj určitě, ale já jsem tady za město, tady jsem za krajský úřad. Ale doufám, že kraj určitě bude podporovat. Knížka, super. Kdyby se to, kolik z vás schání informace v knihách? Mám se dívat tam nebo na tebe? Dívat se, máme dívat tady na paní. Ano. Na paní. Teď už můžeš použít to slečny. Bude to poznat, že tam nic nemají? Asi ne. Oranžová mi nevadí, ale ta nástěnka je hnusná. No,
se snaží podporovat zdravé stravy. Co říkáš na palmskou vyhlášku? Děkuji. Dívej, tam máš. Jo. No vidíš. Ale tohle jste víc, to pak jsou čtyři tohle. I tak tě tam dáme. No tak já si myslím, že je to nesmyslný výplod vládního establishmentu. Tak co si myslíte o palmskové vyhlášce? Mně to docela jedno, já jsem do bufetu nechodila. A jak to řešíte, to zavření bufetu? S většinou. Smazané záběry. Tak jsi rozmazaný. Jo, ty nejsi rozmazaný, lol. Jsem krásný. Jsem krásný. Tak já se teďka zeptám tady kameraman, kdy si můžu připít? To já nevím. Nemáš nějaké, jako nějaké předpřipravené věty, které mám opakovat? Já vůbec opakovat? Nevím ani, co budu ptát, co se budu ptát, takže zeptám se tě na... Líbí se vám nové slovo. Jdeme improvizovat. Jdeme improvizovat, kdo mi volá? Dave. Můžu se tě zeptat? Hello, bled. No výborně, tak dojdi před ním chodem a řekni suka bled, David Štích a Gimzl TV a dojdi nahoru. Já jsem to zařídil, takže to je v pohodě. Ne, vole, to natáče ty debile, vole, to je nelegální, ty si kokotko. Štěpán se mi trestně. No nevadí, tak dojdi prostě řekni jim, Dave Štícha došel, Petank nemohl, Petr Šiška nemohl, víš, jak oni ho neznají. No. A dojdi do 303, což je třetí etáž, doleva. Čekáme tě, zduř. Pro Gimzl TV, Nikola Vršková. Ahoj, moc ti to sluší, jak dlouho ses dneska připravovala? Děkuju, několik hodin. Jak se těšíš na vystoupení? Mám strach. Bylo těžké dostat se do šatu? Velice. Kolik lidí tě pomáhalo? Dva. A jak dlouho se zlíčila? Asi tak 20 minut. Chceš jít na Polonézu i příští rok? Rozhodně. Ahoj, máš trému před vystoupením? Ahoj, tak samozřejmě trochu ano, ale není to nic vážného. Jak dlouho se na něj nacvičoval? No, celkově jsem si to zkusil třikrát. Ahoj, co tady děláš? Jsem na plese. Zdar, co tady děláš? No to je přesně ta otázka, která je úplně na houby a nikdo ti na ní kloudně neodpoví. Ty tady tančíš? Ne, naštěstí ne. Tak co tady děláš? Jdu se pobavit. Platil jsi vstupné? Jasné. Dobře, a co tady děláš? Vůbec nevím, nejto. Už mi to jo. Dobrý den, máme tady nejslavnějšího moderátora na světě, Davida Štíchu, který je vytíženější než Leoš Mareš. Jaké máte pocity z dnešního večera? No rozhodně. Já bych řekl, že se dnešní večer určitě vybere, máme tady spoustu pěkných dám i, no radši nebudu říkat. Dobře. Nemáš rád město Tokio? No. A proč? Já nevím. Vypadáš stejně bukvičsky. Jsem pro svobodní východní Německo. Ještě na mikrofon. Máme zde nejúspěšnější prodejce lístků do Tomboli. Jak obtížné bylo pro vás lístky prodávat? Tak nebylo to zas tak obtížné. Těšíme se na vás příští rok. A to... Těšíme se... A to je z dnešního... A to je z letošního... Ne, já to nedám. Jak říkám, není to nic jednoduchého. A já si myslím, že pan Medílek každoročně přináší vždycky nějaký nový nápad, nějakou novou myšlenku, která se vždycky vyloženě podaří, že Štěpáne? Je nějaký ples, který vám utkvěl v paměti? Abych vám pravdu řekl, nemůžu si na žádný vzpomenout. Uhni stama, téhle je, počkej. Uhni, v jedné z krabic je iPhone, hra začíná. Uhni stama, Davide, do prdele, dělám tady panorama a ty si... Panorama. Jmenuji se Ondřej Žbu, jsem 17letý chlapec. To je video, ne fotka. Taky produkty z regionálních potravin a také oddělený s časými toasty. Piny, různé koláčky. Drž hubu. Připravila svačinový den. Máme tady... Tak, papej. Je to hnusné.
Jo, vypadá to strašně. Tak netočte na hrusné jídlo, ne? Já to nechci dávat do pusy. Z druhé strany už přistává fiska. No to dobré, díky. Už byl volit? Byl jsem volit. A na co jsi mám teda? Ale platí 55 korun. Plánuješ jít volit, až budeš dostatečně starý? Matěj Hunák mi dluží 55 korun. Jestli mi je nedá do pátku, půjde k soudu. Dosáhneš na ty... Kiki nodí do pr... A zvládneš to tam hodit sám. Na to nedošáhne. Ale já ho mám ráda. No, tak já si myslím, že je to rozhodně dobré. Řekl bych tak 60 na 40, 40 na 60, 60 jako dobré a 40 nic moc.